Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás, to uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Po 6 hodinách je lehce za půlkou. Oh no no. Pojímáš, co dělat zítra. Tak, co teďka dostaneme? Aha. Zase vidím dvojmo. Typujem Wrighta. Jo, tak to hned fleku. Já typujem dlho, ale dlho jsem nemal jednu duka, počkej, který to byl. Alright, we're here. Firing. Joka, já to už nemal. Tvína jsme dlho nemali. No, čo tak, kedy padali v kuse? Uze, dlouho nebyl Shade. Okay. Ne, to je Shade, nemám pravdě strašnou chybu. Senzor pohybu, sanita a smagnout během útoku. Jok. A baterka. OK, tak co budeme mít za prokleté předměty? Budou to karty, panenka, zrcadlo, hexagon. Karty jsou to není? Podle mě hrací skrinka. Taky není. Ani táto není. Tak ne. Nič. Tak potom Ouja, tu to bude zase v garáži. Vyhrál si, je to Ouja. Ha. Fakt. Fakt. Zase v garáži. Ojojoj, tam bývají zrcadlo. A pojistky nejsou ve sklepě. Už máme zapnuté. Super. To jsou garáži. Orb, klasika tu není. Ještě koukneme dole. Už jsem čekal, že jo, ale dole jsem slyšel něco letět někde. Je duchu si tu? Nebo tu nejsi? No jistě. Okátka. Trojka, buňka číslo 2 nalevo, tam. Tady. Dobře, však. Orbík tu není. Řvalo mi to až tady. Tady vzadu tohoto mi to řvalo na trojce. Ale samozřejmě ten duch může být kdekoliv jinde, třeba jenom džabejtěl. Je tu jeden stupeň, čiže je. Kde? Čili asi nedžbejtě, ale nevím, na tom regálu jsem slyšel, že se něco pohlo, ale jestli šáhl na sekeru, I don't know. Na sekeru. Tak co jiného by tam omakával duch? Jo, je to mínus. Je mínus, to mínus, no paráda. A teďka kde je koza, ať můj sežeru. Kdy teda už nemáte. Ne. EMFka nebyl na peťke však? Ne, na trojce jenom. Že by démon UV světla, berte. Freezing. Ale stále jsme u toho Shadea. A furt to nic nedělá. Tak co, potvrdí se mi Shadík nebo ne? No nevím. Já taky nevím, ale zatím ten duch nedělá absolutně vůbec nic. Ale stále to může být aj Yuri, kterého jsem typoval já. Či já jsem typoval Yokaja, já je ten oževrící. Yokaj minus. Do prdele. Co, že jste to měli crazy? Wraitha a ještě Silverko říkal Twiny, že? A Wraith je v čudu, Twiny Shade verze. Oh yeah. Oževrící, no. Are you close? Are you here? No to na Shadea už nevypadá. How old are you? Are you? Útok asi. Kopo, dozaj. Ty drbe tak rychle? Já jsem vyšiel von a hneď útok bol. Čověče, tak to spíš ten démon. Je to útok? Ano. Ale je tichý. Iba není, zpívá si. Zabíjak. Ty koko, zas mu ledva utíkol. Čověče, to na Shadea nevypadá. Podle chování. Haló?
Já vám možná potvrdím démona. Počítejte, do 20. Skončila? Však dobré, ale jo. Nemáme čas tak zondenu sanitu. Idem tam dať pohybové senzory. Dobře, tak démon už by utočil, ale kolik máme sanity? Že to útočí. Počkej, to je 48 průměr, Silverko 41, Kexo 68, Krizi 52, já 55. Co útočí tak brzo? Može aj démon, tak skoro víš, ale... No jo, ale jako... To spíš boli... fakt vypadá na toho démona. Nedali jste tam někdo sviečku? Ale útok, keď som útok, vypravil, útok. Bol agresívny, takže... Á, počkej, namluvení. Jurej, čověč, čo se mi zdá, že útočí na mluvení, ukáž. Mám pocit, že není v tej miestnosti, kde jsme dali docky a všetky věci. Jokaj je na to. Lenže jokaja nemáme. Jokaja nemáme, ahoj a darogu. To som typoval ja. Čověče, tak Antu. A on nevypl pojistky. Halogine. Že by džin? Pohybuje se vyšší rychlosti, pokud je oběť daleko. Jak moc byl rychlý, když jsme byli daleko? Já jsem byl teraz daleko a rumoval ty místnosti jak ty. No, dobře. Shada teda typu, že to už asi ne. Kde je ten pohyb? V této místnosti, ano. Teda se tam ukázal pohyb. Ale... A jo, kos mám. Jeden zkusit ještě raz ten spirit. Dobře. No. Útok. Zas? Útok. To bude démon. A je tam v tej miestnosti. Spáhnul sa presne pred kamerou. Čo na čo ma tu blokuje? Veďte mu tam krucifix. Štverka a plazí sa. Dám mu tam krucifix. Jak sa plazí sa, neplazil? Plazí sa. Pred kamerou. Teď sa plazil. Takže by to boli twini, že by to z dvoch strán išiel? Plazil se a EMF 4. Skončil. Ano. A vypl světlo. Ale ne pojistky. Ale vypíná světla, nevypíná pojistky. Což... Hneď mi zožral krucifix, hneď. Ako instantně. Ako som tam vošiel ešte v ruke. Yeah. Are you here? Kokot zas. Prašie. Je to strašný, kokot vyjebaný. Are you here? A čo to znamená, že mi hneď zožral krucifix? Are you here? Are you close? Že si ťa oblíbil. Jebenta. Dobre. Teraz utočí. Videl som mu nohy. Ale odin na to budú dviny na 100 kokotov. No, to budú dviny, podľa mňa. Si mŕtvy? Mhm, lebo sa úplne inde sa spawnol. Typujem to na twiny. Ale až tak. A čo tam máme ešte okrem teploty? Mali by byť MFK, Spirit Box a teploty, aby boli twiny. A my máme iba teploty. My máme iba teploty. Ale zase, nevím, typujem démony alebo twiny, ale vidím, že ide ty kokos. MFK bolo na štvorke. MFK bola štvorka, áno. Podľa mňa je to démon. Vixel, ďakujem za follow, vítej. A hnedka ti si žral krucifix, jo, v ruce. No. Iba som vošiel do tej miestnosti a hneď zožral. A docela pekne to žere sanitu. No. Otisky sme nepozerali, či? Ne. Tak otisky, ak tam sú, tak je to bližšie k démonovi. A psaní ducha by mohol byť ešte potom a je to čistý démon. MF5, neviem. Orb tam nebyl, že?
Čím špádem Revenant, Jurij, Hantu, Onryo, minus. Jasen kokot, nevadí. Dots a Spirit Box. Ale kdyby to byly docky, tak víme, že je to oni. No, tu s tebou mám smak. Zdravíčko, zdravíčko. No, tam nikdo není a nič. A napísal. Napísal. Dobré, takže to vyzerá na démona ještě a ještě ty otisky potřebujeme. Démon, tohle šejt nedělá. Tak se schovej. Je dost celkom rychlejší je jak já, takže pomalý není. Ne, toto bude démon, je to strašně agresivní, šejt je prostě šaj. Ten nedělá takové útoky hned, insta. Ještě při tak velký sanitě. Snížit na 25, pohoda. Smagnout během útoku, pohoda. Doufám, že nebudu fotit další mrtvolu. Nebudu fotit další mrtvolu, že? No kam běžíš? Kam běžíš? Však je to hajzel. No to je. A nevím ani kam se mám schovat, teraz jsem zúfal, se schoval do koupelně a i tam jsem nemal dost dobrou skrýš. Tam keby že mi vojde, tak jsem instantně mrtvý. A ty otisky jak zjistíme, keď takto v kuse útočí? No už jsem napočítal 30 sekund a stále nič. Foťáky jsou tady oba. A Revenant není tož taky agresivní. Nemůže být. Je to čistě shade nebo démon. Kdo má zapalovač? Tak to typujem démona potom. Já mám jeden. Mám zapalovač. Idem ti dať ono, ten smak. Už mám smak, je těž jeden v ruke. Máš? Počkej. Je zase vidět totální prdlajs. Kde jsou ty foťáky? Já tady jeden. Bol jeden hore. Dobré, mám jeden. Já mám nachystanou Ouija boardu. Takže jeden foťáček. Ještě tady je někde druhý. Je to žebrák. Je tu otlačka. Je? Je, viděl jsem ju, je tu. Tak jdem. Dobre, je tu. A už utočí. Utočí. Jako podle toho útočení tohle 100% není ten shade. Zabralo mi to? Smagnutě? Musíš přežít. Jak? Ne, nemusíš. Klidně zdechni. Zabralo mi to teda, hej? Ano, zabralo. Ale toto je krásný prostě tutový démon. No, to dělá takový brikule, že... Ale mali jsme otlačky prstou, takže... Ano, ale i kdyby nebyly, tak tohle shade nedělá. How old are you? Boli hore na dveroch. How old are you? 5 years. Zmrde. Zmrdej. A zase ja zdechám, ty kokot, ja to jebem. God, ako v hlubky duše dúfal, že v tom nebude tam a zdochne niekto z nás ešte však. Ja neviem, takže nesmím položiť dve stejné otázky po sobě? To už zmienili? No, agony, ano. Andrologu, 7 days go, pátek. Hezky si zpíváš, ale já chtěl fotit jako desku. Tak zase nic. Ale je to pozitivní. Deska na mě reagovala. Jinak než že by explodovala na první dobrou. Dobré. Aha. Už máš koniec, můžeš jíst. Ano, nyní by se démon smagnul tam, kde jsem se kryl a... On to dělá rád. S bohem, štěť tam zasmrdím, tak... Krásný démon, jako... Pěkný. Mrtvolu máme, jo, vyžijete oba. Takže ne, jedem. Ne. No jo,
Pátý číslo. Jak se volal? Démon. Anderson. Dorothy Anderson. Pamela? Aha, Dorothy. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmi líbilo a naviděnou u dalšího videa.